Takže, přátelé, padla nám 20. hodina. Ještě hodinu máte na to, abyste se rychle vrátili ke svým manželkám, milenkám a zašili se někde, protože je zákaz vycházení a podle mých zpráv se prý bude střílet i. Takže, ale tu si dělám teďka prču, jak se říká česky lidově řečeno. Takže zahajuji dnešní večerní vysílání. Odpolední upoutávku už jste viděli. Přátelé, je tam 2,2 tisíce lidí, kteří to shledli. Takže myslím si, že je to docela slušný výsledek. Velice slušný. No, dobře. Nebudeme zbytečně, že? Protože samochvála smrdí, jak se říká. Takže výborné. Teď mám první. Hostel Inca Reisen. Hola Pepíku, my už nemáme zákaz vycházení, jsme svobodní. No jo, jenže tamhle v Peru někde v těch Andách, tak tam se máte samozřejmě. Ale u nás prostě takový partizánský boj nejde, jako tam u vás. Tak, výborně, zdravím tě každopádně. Milan Vlasák, zdraví vrchlabí, vidí, slyší dobře. Tak to jsem, přátelé, rád, že se mi podařilo nějakým způsobem to dát dokupy. No, a jak jsem předeslal odpoledne, rád bych, kdybyste někdo nahodil téma, protože chtěl jsem, abyste se ptali hlavně. Proto vlastně tady stremuju, nebo jak se tomu říká. Protože bych rád vám odpovídal na vaše všeteční dotazy, ať už jsou jakýkoliv. Takže Honzík Mudra, zdravím tě. Michal Kričík píše, ahoj Pepo, konečně pořádný pořad, když už televizi nic nedávají. Pravdu díš, protože v televizi opravdu je hovno. Zprávy stály za hovno, já jsem si připadal jako v Americe, že jdu volit toho amerického prezidenta. Tak no, tvrdá předvolební kampaň na české televizi, na Primě a tak dále. No. Velice hezky udělaný teda. Musím říct, že naše volby jsou proti tomu úplně, úplně teda nuly, jo. Takže připadal jsem si jako v Americe. Martine, Hrudiši, zdravím tě. Zdraví taky všechny, takže vyřizuju všem, kteří se zúčastní té debaty. A pojedeme dále. Já furt nevím, proč se mi to jako zobrazuje, ale nepopojíždí mi to samo, jo. Předtím mi to prostě lítalo takhle a žensky mi posílali srdíčka. No, nevím, možná, že to půjde, možná, že ne. Takže, máme tady asi první dotaz. Evžen Ryba se ptá, ahoj Pepo, jeden dotaz ke Kleinovi. Byl obdivovatelem Goethea, často recitoval ve vězení Fausta. Myslím tu básničku o čarodějnicích, což se ví jako šifra. Zamentuje tam čísla, jestli víš, co myslím. Takže na to rád odpovím, protože to je jedna z mnoha básní, které se v tom Faustovi objevují a jmenuje se to Les a sluj. A oni, když vyšetřovatelé ho vodili nad přehradou, pardon, já se nesmím zase tak převáhat, tak on jim začal recitovat toho Fausta od Goethea a oni z toho byli čumpachoví, protože nikdy v životě tu knížku nikdo nedržel v ruce. A opravdu Klein to použil jako kryptogram a tam se třeba říká, v rozeklaných skalách nad temným jezerem, v náletovém houští, stojí smrk olbřím jediný a za
když jako zavanou větry a dunic bouře, vyvrátí ten smrk olbím z kořenů, zazní echem pádu a doveze tě do sluje bezpečné a k velkému bohatství. Přátelé, samozřejmě, že jsem si to vyzkoušel hned v terénu a už jsem vám to tady dával stokrát, tisíckrát, vypocený jeden jediný smrk olbřím za Štěchovickou přehradou. Zdravím Štěpáne, zdravím Ivana Sochora, zdravím Pavla Zíka. A opravdu ten smrk olbřím tam stojí. Sad ještě teda jako nezazněl echem pádu, ale stolení může být. On je přímo nad jednou chatou, takže jako, ale víte, co je tam zajímavý? Zajímavý je, ono, když si vezmete letecký snímky, tak ho tam krásně najdete. Když půjdete po té stezce za Štěchovickou přehradu, kolem Jeřábu a chytíte se před poslední chaty, tak u předposlední chaty, kde je takzvaná Štola u Buku, najednou uvidíte černou tečku, to je koruna vlastně toho smrku. A uvidíte kolem něj takovej bílej, krásný flek. To znamená, že to tam bylo překopaný, že to je prosklá zemina, ale ona tam zemina není. On je tam taková šotolina, jak se dřív odštěpovaly skály v podzemí a tak dále, tak to je vlastně tam nasypaný kolem. Takže ano, přesně tak, Klein vlastně si skryl kryptogram do Fausta, protože ho znal nazpaměť. No a samozřejmě teď ještě vysvětlete mi, jaký to byl ten Klein blbec, že jo, když se dokázal našmrtat takovouhle Bibli, která je plná básniček a on to dokonale znal od první stránky až do poslední. A pak se tam píše ještě o jednom majorovi, který se jmenoval Foster. A je tam přímo v té knížce napsaná místopisná vesnice, která je nedaleko vlastně Konopiště. Takže jaký bylo moje překvapení, když jsem se koukal na seznamy důstojníků SS na Benešově a zjistil jsem, že přímo v té vesnici mě to prostě hlava nebere. Protože kdy napsal GT Fausta, jo, to ještě Klein vychcával někde prostě na živej plot. To prostě vůbec neměl ponětí o tom. A představte si, že tam v té jedné básni se mluví o podplukovníkovi Prostorovi, který v té a v té vesnici prostě byl jakoby dislokován. Takže opravdu to mi rozum nebere, jak je možný, aby on to zakomponoval do něčeho, co prostě bylo daleko, daleko, daleko před Hitlerem a před vším, že? Takže, přátelé, já si to trošku vrátím, takže doufám, že jsem to pan Evžen Ryba, že jsem vám to vysvětlil. Ano, je to knížka, kterou Klein použil ke kodování a samozřejmě ty vnitráci, který potom s ním ho vodili a bádali, tak z toho byli ťumpachoví. Jo, takže on byl fenomenální, on byl par excellence na všechny podzemní a vejškové stavby a bunkry a tak dále. Byl to perfektní vlastně v podstatě pyrotechnik na zajišťování trhavinama a tak dále a tak dále. A o tom ještě přijde dneska řeč. Takže doufám, že jsem odpověděl dost podrobně. Ivane Bačeno, zdravím. Takže Štěpáne, výborný, to se ti bude dneska dobře usínat, protože budeš poslouchat, jak já budu švitožit. A to je jak lehký vánek na tvém statečku.
v krásné vesnice nedaleko Votic. Jedeme dál. Pavel Zítek se ptá, zdar Pepo, myslíš, že to najdeš? Podívej se, Pavle, jedná se o to, že těch informací, co by tam mělo být a jak by to mělo vypadat a co se tam navezlo a nenavezlo, těch je mnoho. Samozřejmě, hledač pokladů hledá poklad. A poklad může být v různých podobách. A já věřím, že za těch 33 let se nám podařilo sehnat daleko víc materiálu, daleko víc vědeckých výpovědí, daleko větší znalost terénu, než měli všichni vnitráci dohromady. Oni znali jenom velkou rokli, krumpáč a lopatu a bod závisti a třepcína to prokopávali až dolů při hradě. Ale když si vezmeme takový ty jemný niance, tak nemůžeme říct, že tam byli samí volové a samí blbci, že jo? Musíme připustit, že tam byli študovaní lidi a lidi, kteří měli zájem, aby se něco našlo. A měli určitě spoustu různých možností, informací a tak dále. A teď si představte, že vlastně, přátelé, kdybyste viděli, co se od toho roku 49 a dál a dál a dál dělo všechno v okolí Třepcína, Závisti, Hradiška, Štěchovic, Novýho Knína, Sudovic, až na Míšek pod Pleší a tak dále. Oni opravdu shromažďovali neskutečné množství informací o tom, co se tam dělo všude, kam se vozili vězňové. O tom nikdo nemáte ani ponětí, že vězňové se vozili normálně autobusama na určitý pracoviště. Prostě hlava to normálně nebere. Ale těch prací probíhalo všude neskutečný kvantum. A když francouzský vězňové budou tadyhle u Malý Lečice vyzdívat žulovýma balvanama koryto potoka, který vede do určitého kopce a teče tam potůček, tak asi to nedělali, protože by neměli co na práci, že jo? Že by se SSáci nudili, protože když si vemete, kde se těžila žula, třeba v Teletíně v Lomu, že se ta žula musela dovést na nákladňákách až do té Malé Lečice, že ty vězňové každý den se tam vozili těma autobusama, tak to mělo určitě svůj smysl. U Nového Knína Němci začali budovat ohromný aerodynamický tunel. Nahoře postavili těžní věž, příjezdovou komunikaci a ten tunel vyrazili, ale nedodělali ho. A dnešní výzkumný ústav, který tam je, tak ho používá jako tunel záložní. Takže, jo, přátelé, protože ten Facebook si předělal teďka stránky, udělal si to podle sebe, pak se vás zeptají, jestli teda jste spokojený s tím. Tady mi teďka přišlo sdílet ve skupinách, sdílejte své živé vysílání v jakékoliv své skupině, aby se mohl dívat víc lidí. Prostě dobře, já tady kliknu na sdílet, ale neručím za to, kdyby se ozvala rána a slyšeli blesky, tak možná. No, to jsem posral. Něco k tomu napište. No, tak vrátil jsem se zpátky rychle, kliknul jsem na to. Já to radši zavřu, tohle, protože tu ránu jsem se ztratil asi z obrazovky, to určitě jste zaznamenali. A zase se tam objevilo, něco k tomu napište a tak dále. No, prostě není to vymakaný, že? Takže jedeme dál. Takže Pavle, jestli si myslím, že něco najdu, najdu určitě. Jako o tom jsem bytostně přesvědčen. Protože ty důkazy, které mám opravdu pořádek, jak se říká,
Ty o ničom jiným nesvědčí, jenom o tom, že tam opravdu to podzemí je, že opravdu tam Němci naváželi prostě hapobeden a další prostě věci. Je to nadlouho, kdybych o tom a měl to nějak prostě skládat dohromady. Ale já už jsem vás o všem informoval. Pouštěl jsem videa, kde mluví svědkyně, kde prostě jsou umělý kameny vyfocený, kde prostě vidíte veškerou činnost, kterou my provádíme prostě v tom terénu. Takže přátelé, opravdu, tohle to není, aby to člověk najednou utnul a kopnul to někam do autu. Prostě u mě to neexistuje, tohle já chci dokázat svoji pravdu a věřím tomu, že všechno, co ty Němci tam dělali a proč udělali ty různé symboly a tak dále, že všechno má svoji logiku a má to svůj účel. Protože jinak by nemělo přece cenu, aby to prostě ty Němci tam takhle dělali a budovali. No, budeme pokračovat dál. Takže ano, najdu. Václav. Aha, slyším, ale nemám obraz. Dávám dotaz. Opravdu by si chtěl v dnešní době tahat na vzduch zlato? Václave, něco ti řeknu. Jelikož za 33 let mám opravdu ohromné náklady, co si člověk ani nemůže normálně představit, tak bych byl velice šťastný člověk a rád, aby se mi ty náklady vrátily. Nejenom kvůli tomu, abych byl zase opět nějaký bohatý, ale hlavně kvůli tomu, abych mohl všechny ty kauzy, které se mi naschromáždily za těch 33 let, dodělat, ale dělat je v klidu, abych se mohl zabezpečit krásnou výkonnou technikou, mohl prostě za váma, za všema, který máte zájem, zajet, udělat, použít ty přístroje nejenom pro sebe, ale i pro vás. A nejsem jako ty druhý, kteří chtějí okamžitě zaplatit 10, 15, 20, 100 tisíc. Ne, jako víte co, koníček je koníček. A pokud někdo má, tak má to i jako koníček a má nějaký přístroj, tak si myslím, že by to měl udělat nezištně. Ale jsou taky, nebudu jmenovat samozřejmě, kteří to dělají jenom na výdělek, ale přitom ze sebe dělají, jaký jsou to ohromný hledačí pokladu. A to mě docela mrzí. Já jsem se vždycky rád rozdělil o svoje poznatky, o svoje nápady, o to naučil jsem se spoustu věcí, takže jako mám z čeho brát a mám co rozdávat. A dělám to rád. Jako, ať si každý myslí, co chce. Takže ano, v dnešní době tahat na vzduch zlato, proč ne? Existuje nějaký zákon. A já to tak mediálně prostě udělám takový mediální show kolem toho, že i když v dnešním státě si dovolí politici a všichni spoustu věcí, jak vidíme při té vlně toho koronaviru, ale přece jenom v tom letom budou tak důkladně sledovaný sdělovacíma prostředkama, celým světem, televizníma stanicama, že si spíš budou poplácávat mě po ramenu a říkat, teda pane mužík, vy jste to dokázal, to je výdrž. Takže vám děkujeme. Hlejte se, oni stát dostane 50%, já dostanu 50% a nezbytné náklady. Je to v zákoně, není to přímo ten příplat 10% nálezného, protože tam ten je situovaný v podstatě na věci, které nemají majitele a jsou skryté za staletí, že jo, jako husitské války a kupci, kteří jezdili po zlatý stezce a solný stezce a tak dále a někde něco prostě ukryli, protože se báli loupežníků a lapků. Tak to spadá do toho archeologického zákona.
A to je 10% a nezbytné náklady. Ale nezbytné náklady, přátelé, jsou třeba, já nevím, 10 litrů nafty nebo benzínu, nebo jízdenka vlakem někam na Karlštejn, jo? Abyste tomu rozuměli. Ale podle nového zákona, který je 50 na 50, takže majitel pozemku, pokud zachováte všechny tyhle ty náležitosti, tak majitel pozemku má nárok na 50% a vy máte nárok na 50%. Je to tak, že v podstatě ten majitel pozemku většinou my děláme, kde je stát, anebo premonstráti, že jo, Lesy České republiky, a potažmo jsou to zástupci státu. Takže má to cenu v dnešní době tahat to zlato, protože podívejte se, já se trošku teda vrátím ke kauze Kropiště. Abyste si nemysleli, že člověk vaří jenom z vody. Nevaří z vody. V 86. proběhla akce Jantar. V těch aktivitách, které jsou v bezpečnostních složkách, v archivech, zvaný jako ukryty. Spousta z vás o něj ví, spousta z vás už se s tím setkala. Takže poslední aktivita na nalezení 415 kilových zlatých cihel, který někde na Konopišti nebo v okolí Konopiště nechal zakopat společně s Karašem, Padochem, Šlamachrem, Kleinem, generál SS Kruger. Oni ho potom šmykli, oni ho oběsili v Polsku za jako válečního zločince, ale zlatíčko prostě schoval. Takže mně se podařilo, protože jsem si stáhnul celý ten spis i s těma vložkama, to jsem zase získal někde úplně jinde, protože to v archivech nebylo. A stáhnul jsem si všechno a samozřejmě, protože jsem tam měl pana Jerouška, podkonního u Karaše, který hovořil o té díře na té louce za kapličkou, tak jsem se tím začal zabývat. A přátelé, musíte přiznat jednu věc, že člověk, který dlouhodobě se zabývá hledáním a lustrováním a dedukcemi a prostě musíte v té krajině prostě to cítit, že tam někde něco, tak má daleko větší šanci, než když tam přijdete s detektorem a budete tam šmejdit hlava nehlava různě, protože nemáte nic vytipovaného, že jo. Mně se podařilo opravdu rozluštit originál německý plánek, souhrn situací a souhrn prostě všech věcí mi vlastně v podstatě rozsvítil tu hlavní žárovku, která je potřeba k tomu, abyste najednou říkal, ale mám vyhráno. Ono vás to osvítí jak Duch Svatý. Najednou vidíte, jak to zapadá do sebe. Spočítáte to, co je psáno, tak je i dáno. Pak si vezmete přístroje, vezmete potápěče, vezmete prostě nejnovější magnetometry, které teda jdou i už na zlato, nejdou jenom na kovy, na železo a na to. A najednou vidíte, že opravdu přesně podle plánku to sedí. Přátelé, spadne z vás ohromná tíha, ovšem následně to není tak, jak si všichni představujete. Vypustíme rybník, nebo prostě tam vlezeme a odhrabeme to a tak dále. Ne. Pokud chcete, abyste z toho měli 50%, tak musíte postupovat podle daného projektu. A ten projekt něco stojí, protože musíte nakoupit veškeré ty věci, které potřebujete do toho projektu. Musíte se vyvarovat jakéhokoliv ekologického znečištění a tak dále, protože děláte
chráněné krajině, děláte prostě ve vodě, děláte v rybníku, jsou tam ryby a tak dále. Jistý je, že jednoduchý by bylo dát rybářům 50 tisíc a řízelice se, ať nám to vypusté a my to vyndáme a jdeme domů. Že jo? Takže tak jednoduchý to není. Za prvý 50 tisíc není malý peníz a dneska nikdo za 30 tisíc vám nikdo ani kuře nehrabe, jak se říká. A za druhé musíte mít všechny ty dokumenty s razítkama, aby vás nikdo nemohl vyhodit odtamtad. Takže postupujete podle projektu, máte všechny razítka a čekáte na vhodné počasí a na vhodnou situaci. A protože, jestli jste byl někdo na Konopišti, tak víte, že tam chodí tisíce lidí, že to tam je korzo. A vy v tom korzu, my když jsme tam teďka s potápěčema měřili, doměřovali, tak tam přišlo za necelou hodinku 50 lidí. Všichni se zastavili, všichni cvakali foťákama, všichni se ptali. No tak, co můžete říct, jo, když každý pozná, mu říká hledače pokladu, takže tam hledám granáty, nebo že se ten potápěč jde utopit. No tak, jako přátelé, samozřejmě, dělal jsem si prču, tím se omlouvám tím babám, který tam byli s těma kočárkama na kolách a tak. Ale prostě o tom to je. Nejde to tak jednoduše, jak já bych si představoval a jak by si představovali všichni. Jinak už by to bylo včera venku, prostě. A už bych byl bohatý, a už bych měl nohy na stole a zbavil bych se dluhů a byl bych čistěnky jak Milius a už bych se mohl třeba znova ženit. Jo? Takže, přátelé, takhle to přesně je. Václave, už máš ten obraz, když tak napíšeš si, už ten obraz máš, to ti praskla asi lampa PCL 84. Tak, a jedeme dál. Já Mudrá se chce zeptat. Já bych se zeptal, říkal jste, nebo říkal jsem, že jo, jako, já ne, můžeš mi klidně tykat, já jsem ještě mladík, takže jako v tom nevidím žádný problém. Že se nedohledal náklad z vozů, které zůstaly stát poblíž Radobílu. Dělal se nějaký průzkum podsklepení vily a průzkum přilehlé zaniklé vinice, která je v některých místech zajímavě stavěna. Děkuji za odpověď. Tak trošku odbočíme od Štěchovického pokladu, ale není to daleko, je to jenom Radobíl, Bídnice nad Litoměřicema. Všichni víme, že hlavní části a fabrika padá. Ale mě nikdy tohle ta část nezajímala, i když jsem ji prolez stokrát. Protože uložení něčeho je v levé části a ta levá část, to jsou staré chodby, které zbyly potom, ale tenkrát, v té době, když se otvíral tento lom, tak se to štolově vlastně těžilo, ten vápenec. Ale ty chodby se všechny potom vyzdívaly. Akorát veprostřed byla úzkokolejka, kde se tlačily pak vozejčky. Přátelé, já jsem v té levé části byl. Můžu vám říct, že je to akorát na člověka, že je to zhruba 80 cm široký a 2 metry vysoký. Ale nádherně je to vyzděný do vlastně oblouku červenýma cihlama. Takže já vám řeknu, co na tom Radobílu má být. Já nehledám něco by tam, protože Rusové všechno odvezli. To bylo několik desítek nákladních vlaků, materiálu po firmách jako Osram, jako je Mercedes-Benz a další, který tam začali už tu výrobu. A jestli se píše, že naložili nějaký roury a to, no rakety to nebyly a nebyly to ani UFO. Takže jako, ale veškerý materiál, který tam byl a že ho tam bylo hafo,
Rusové odvezli jako válečnou reparaci. Ale ta levá část, ta je vlastně v podstatě tím pádem celkově nepřístupná. Co tam Němci ukryli? Přátelé samozřejmě mohli do nějaké místnosti ukrýt ještě další nějaké součástky, věci, které nechtěli, aby se dostali do ruky nepřítele. O tom bychom mohli polemizovat. Ale co hledám já? Já hledám 5 nákladních aut ze Živnobanky z Prahy, která naložila depozita Židů, který tam měli cenné schránky, kde měli uložené obrazy a cennosti a tak dále. Vše se naložilo na nákladní auta, který z Prahy přes Litoměřice jeli na ten Radobíl. Proč se soudilo, že to skovali v tom Radobílu? Z jednoduchého důvodu, protože tyto nákladní auta bez nákladů, bez posádek, skončily pár kilometrů na křižovatce státní silnice na Ústí nad Labem, kde byly nalezeny, už vyložené. A jediné místo, kde oni to mohli prostě uschovat a vyložit, byl právě ten Radobíl. Samozřejmě, co se týče té vily, ta vila se kupuje jenom proto, aby tam někdo kopal, hrabal, vrtal a hledal. Vidíš, jak to vypadá v dnešní době. Další podnikatel, který to koupil a nenašel, takže vlastně ten, kdo má substatek a tu vilu a celkově to okolí, prostě se snažil dostat do té levé části, protože ta levá část má dokonce několik východů i v té vinici, která je zajímavě, jak jsi říkal, tam situovaná a stavěná. A mám svědka, který tam měl část té vinice, kde měl jakoby vybudovaný sklípek, ale ten sklípek byl vlastně vybudovaný z části štoly, která šla v té Gromasově vile, šla pod ten jeho statek a šla někam do tohohle toho levýho podzemí. Takže ano, máš pravdu, vinice zajímavá, je tam několik vstupů do toho podzemí, ale jsou opravdu jako dobře zamaskovaný, takže těžko ty majitelé, kteří teďka zase ovládají ten Radobíl a ty pozemky kolem těch větracích šachet a tam, pánové, všechno je o pokladech, protože nikdo tam nikdy za celou dobu nic neudělal. Naopak, každý se snažil něco najít. Takže to jsem mluvil o těch nákladních autech, které byly sledovaný a ví se přesně, kolik toho vezli, co vezli a tak dále. Je to opravdu takový malej, ale dobrý poklad. Ale jsou to židovské majetky. A přátelé, druhá věc, kterou já bych rád objevil, a díky tomu, že mě tenkrát do toho dostal pan Wagner a pan Pitlíček, to byl ten mumismatika, ten znalec známek, tak ty měli informaci o tom, že z terezínského židovského geta se odvezlo několik desítek beden sem na Bídnici, na Radobíl, kde se uschovali a byly naplněny štočkama a těma, jak se to říká, prostě těma aršíkama těch připouštěcích známek. Najděte si to na internetu, co to je v židovském getu, k čemu sloužili připouštěcí známky v židovském getu a budete mít hned jasno. Dneska jeden ten aršík se prodával v Německu za 3,5 tisíce euro.
A vemte, že je tam zhruba asi 10 beden narvaných těma aršíkama. A pan Pytlíček to samozřejmě věděl, protože se chtěl sikrovat, že když to najdeme, takže to nepustíme na trh, čím by se ta nominantní hodnota těch aršíků zmenšila, tak nám nabídl určitou částku v milionech, že to od nás odkoupí. Takže to na vysvětlenou, co se týká Litoměřic, Radobílu. Nic nehledejte v té části, kde už probíhala výroba a tak dále. Jestli jsou tam závaly a koukají tam kole, vůbec za prvý nemáte šanci se tím závalem prokopat. A za druhý byste nebyli tam, kde máte být. Protože je to, víte, že tam Živčák a spola, že tam dělali vrt československé televize, která pak byla vysílaná a tak dále. Oni byli dobře. Oni byli v podstatě už jenom pár metrů od toho, aby se dostali do té páteřní chodby, která je v té levé části, a dostali se přímo teda k tomu úložišti. Ten vstup byl úplně někde jinde. Ten vstup byl ze strážního domku. Existuje svědek, který to popisuje tak, že pozoroval od lesa ze zora, jak každé ráno několik vězňů, zhruba 10, vstupovali do německého strážního domku a celý den ho neopustili. No přátelé, tak německý strážní domek a SSáci si tam pustili 10 vězňů a budou je tam asi, budou hrát šachy, žolíky, nebo kanastu, anebo Černýho Petra, že jo. Takže přesně z tohohle strážního domku byla chodba, která vede do té levé části a samozřejmě domek. Já vím, kde je, že jo, kde to je, ale zase jsou tam určité náklady, jak to prostě musíte zase ten pozemek nějak upšancovat, abyste ho měli, jako abyste měli nějaký papír v ruce. Musíte tam vzít bagr, ty rozbitý betony, základy a všechno musíte odbagrovat. A nevíte, jestli ten vstup, pravděpodobně ten vstup bude zaminovaný silně, že jo. Takže to není práce na jeden víkend, to je práce na dlouho. Ale vím, kde ten strážní domek je, vím, že odtamtud vede chodba a vím, kde by mělo být to ostatní uložení. Ale v podstatě jsou to Štěchovice v malém. Jo? Takže já nemůžu odskakovat tam a rozdělávat stovky prací. Teď je pro mě priorita. Priorita pro mě je dodělat konopiště a dodělat dvě místa na Hradišku. Takže doufám, pane Jane Mudro, že jsem vám to mudrantně vysvětlil. Takže pojedeme dál. Eduarde Vajnare, zdravíme, přejeme taky hezký večer. Pepa Chorvat samozřejmě, ten nesmí chybět, zdravím ho taky. Tak a teďka je tady Péťa Predo a ptá se. Pepi, hezký večer, a já se tedy zeptám. Zajímalo by mě, jestli jste za tu dobu hledání našli nějaké zbraně. Zajímalo by mě, jak byly uložené, v jakém byly stavu, jestli byly uložené jako nějaký sklad, nebo jen tak odhozené a tak všechno kolem toho, snad zobrazit víc, snad můj dotaz není až tak mimo téma, snad nebude vadit. Ne, vůbec nevadí. Takže Petře, řeknu to takhle. Na Hradišku byly dva sklady zbraní, které byly na konci války zamaskovaný, zazděný, ale protože spousta lidí vědělo, že ty dva luvcuky, který prostě jsou v tom šlemíně, takže tam ty chodby jsou vybudované, tak to práskly samozřejmě. Vládní vojsko ze Smíchova to otevřelo a mimo lavic, který byly pro vojáky, kdyby bylo bombardování, tak tam byly naskládané bedny
se zbraněma, s municí, s granátama a tak dále. Byly to takové rychlé uložiště zbraní. Takže se tam našly dvě vlastně tyhle ty, uložiště, a to je přesně o tom, co kdysi vykládal můj konkurent Helmut Genzel. A hledal písku, kdy jedna svědkyně mu řekla, že chodila po tom mostě, která spojovala ty baráky vojenský na Hradišku, a že viděla, jak tam Němci impregnují bedny. Ano, oni opravdu je impregnovali, kvůli tomu, aby se tam nedostala vlhkost, aby chvíli vydrželi. A pak je nosili do těchto dvou štol a pak to zadělali celý a zazděli, a oni tam byli pancéřový vrata vlastně v podstatě. Takže jim nedalo moc práce, aby to prostě zamkli a zasypali, zahrabali, a nikdo, ani by nepoznal nikdo, že tam ty štoly byly, kdyby to lidi normálně neviděli. Celou válku tam chodili řemeslníci, elektrikáři, zedníci, instalatéři, kteří měli Ausweis, a ty to všechno viděli, že? A tak dále. Každopádně rokle se používali taky na to, aby pro ty vojáky všechny, kteří tam byli v té ženění škole a kteří byli ubytovaní v těch dřevěných barákách, tak aby se měli kde skovat při bombardování, který se samozřejmě logicky očekávalo. Takže se cvičně budovaly štoly právě v těchto roklích. A možné je, že některé ještě dodneska nebyly nalezeny a otevřeny. Mluvím třeba o Malé Rukli, kde opravdu Klein hovoří o 9-metrové štole, která byla cvičná samozřejmě, protože Tim Keller končil v roce 1943. Tomu se říká Timu pramen, kde je tam bylo na krásný mramorový desce SS Wehrgold batalion, to znamená geologický batalion, Tim Quelle 1943. To samé bylo zase nahoře, na Hradišku, kde je vodárna, tam zase bylo napsáno SS batalion a bylo tam napsáno Wasserleitung, že? Jakože vodovodní řád, vodovodní studna a tak dále, tak dále. Ale všechno, teď si vemte, kolik těch prací se Pikovicích, na Hradišku, na Třepcíně, ve Štěchovicích, kolem Přehrady, nad Přehradou, kolik těch prací se dělalo. A nikdo si ničeho v podstatě nevšiml, protože mezi... To je ještě následek koronaviru. Mezi tyto práce, kdy se kopaly kanály, dělaly se vodovodní přípojky a tak dále, kopaly se zákopy, tak přátelé, se nějaký výkopy v rámci cvičení štol, všechno se ztratilo. Bylo to nádhera. Oni to měli tak dokonalé všechno. To nebylo jako, že tamhle, tuhle a tohle. Ne. Prostě, když jsem potom vyslýchal bývalý vězně z koncentračního tábora a vlastně ze všech, Vrchotový Janovice, Hradiško, Tvoršovice a tak dále, takže vlastně oni ti vězňové furt něco dělali a furt něco kopali a furt něco prostě vozili. A oni prostě vůbec neměli ánu a ani to nesledovali, proč oni chtěli přežít, že jo. Jim stačilo, když jim tam místní nechali u silnice pár krajíců chleba, pár brambor a pár jablek, jo. Tak byli za to vděční. Takže a nějaký velký práce, přátelé, velký, opravdu velký práce se dělali jenom na dvou místech. A jedno místo je Štěchovická přehrada samozřejmě a jedno místo je Medník. To byly dvě lokace, kde se opravdu dělaly velké práce. Protože když si vezmete, kolik třeba na silnici na Medníku muselo být přemístěný zeminy,
Byla tam úzkokolejka. Vidíte na fotkách, jak vojáci, to byl takzvaný oddíl 500, to byli potrestaní německý vojáci. A ty tam byli ještě před rokem 43, přátelé. Proto mají ty ovinovačky, košile, lodičky. To jsou potrestaní německý vojáci. Protože koncentrační tábor na Hradišku byl pracovní tábor. A pak byl tábor ještě na Chlumu pro tyhle ty vojáky. Ty byly jakoby zvlášť. A abych byl úplně přesný, v roce 43 teprve tyhle ty vojáci byli dislokovaní na frontu a tak dále. A protože potřebovali na dokončení určitých věcí hodně pracovníků a na frontě taky, tak z Prosemburku a přátelé, kdo znáte výstavbu podzemních fabrik na území republiky naší, tak víte všichni dobře, že všude na těch místních popisovaných těch je napsaný, že tam byly dopraveny vězňové v Prosemburku. Nikde ze žádného jiného lágru a jiného, třeba i v Terezíně na Bídnici nahoře byli dopravováni vězni z Prosemburku. Přitom terezínský ghetto, terezínská pevnost byly plný vězňů, který mohli klidně tam dělat. Že jo? Ne, oni byli ve Prosemburku odborníci, kteří byli potřeba na těch stavbách, kde se to dělalo odborně, přátelé. Tak. Samozřejmě, že Petře, jako pokud oni dělali muničák, tak ho dělali důkladně. A neexistuje něco takového, jako je štola Frankova. To je jenom název podle Pečetíka a Franka, který tam komunisti potom jako poházeli, že jo? Aby se zvýšila popularita toho, že protože víte co, já jsem měl možnost opravdu se tím dopodrobna zabývat. A ty bedny, které byly tam nastrkaný, pak následně odvezený a zase přivezený, to byla vějička, to bylo prostě jenom na odpoutání pozornosti. Protože kdo má možnost, jako já, že si se vám dostanou do ruky jiné výpovědi a jiné spisy, než jsou jenom uložený v archivu, tak tam máte opravdu výpovědi hajnej, výpovědi lidí z Petrova, ze Štěchovic, ze Zhora, z Masečína a tak dále, který popisují, jak ve dne v noci hučeli někde na Dušně pneumatické zbíječky, komprezory, jezdili tam nákladní auta a tak dále a tak dále. Přátelé, to si nevymyslíš, tohleto. A ještě vám teda dám jednu takovou radu a návod. Sežeňte si knížku Zrada na křídlech hurikánů, kde se jedná o letci českým, který uprch do Anglie lítal na těch hurikánech, kde bylo namontováno nové navigační zařízení radarové a on potom emigroval od Angličanů k Němcům a navštěvoval svého tátu, který bydlel na začátku Dušna nahoře pod Závistí. A ten popisuje v této knize poslední dny války, kdy jeho řídící gestapák mluví s ním a říká, ale já jsem byl na Velikonoce na Hradišku a ve Štěchovicích, tam se ti dějou věci, Němci tam furt něco kopou, dělají tunely ve dne v noci, lidi z Masečina a ze Zhora, ze Štěchovic slyšejí v noci, jak tam bušejí pneumatickýma zbíječkama, jak tam prostě se to rozléhá po celém Dušně. A ten gestapák mu říká, že aby se do toho nesral, neužil, protože Němci tam něco budou a něco tam prostě nějaký podzemní sklady a něco tam budou schovávat.
tak aby řekl těm svým lidem, aby se vůbec o to nestarali, jinak že SSáci zastřelej. Takže přátelé, proto ta Frankova štola. Protože potom si každý řekne, ano, no tak dobře. Jsme to objevili, nic jiného tady není, že jo, oni tady, i když nikoho hned nenapadne, že nebyla ve skále, že byla udělaná částečně ve skále jenom zadek, jinak skála byla tak do metru rozpraskaná, rozbitá, ale oni to vydřevěli, celý to zasypali a nasázeli na to smrčky. Takže přátelé, to je Petře Predo, co se týká těch zbraní. Samozřejmě předpokládám, že ještě v tom neotevřeném ohromném skladu, čemuž říkáme podzemní fabrika, nějaké zbraně a další věci můžou být. Ale když si představíš, že na podzemí jsou nahoře čtyři větrací šachty velkého průměru s hřibama, tak asi museli odvětrávat ohromný prostor, že? A to je právě ta naše slavná střelnice, je to kousek od střelnice, zatím tam nikdo nekop, má to svoji dědičnou štolu odvodňovací, protože bylo potřeba z celého toho prostoru odvést vodu. Pramen Němci přeložili o 22 metrů úplně jinam, než původně v roce 1943 vytejkal. A ještě byli tak hodní k mužíkovi, že mu tam vysázeli nápis ze smrku Ausgang. Jo, vstup, výstup, něco tak v tom smyslu. Přátelé, to jsou věci, které normálně nezažijete. Já jsem jich plno, protože jsem objevil jak obrácený hákový kříž, tak plamenou dýku, tak Ausgang, tento nápis. A když jsem pátral ještě po fabrice, která měla krycí název Medník a měla by být ta u vlakového tunelu v Lukách pod Medníkem, tak z bílého pleku na leteckém snímku na hraně kopce nad tunelem jsem najednou zjistil, že je tam vysázený hákový kříž, ale někdo ho uřezal. Jo? Takže už tam zbyly dneska pahýly. Ale přátelé, je tam větrací šachta jako prdel, jak se říká. A protože je tam velká vlhkost a jde tam větší teplota v zimě, tak všechny bukvice, které tam napadaly, tam udělali krásný takový porost do kruhu. A když jsem tam přijel poprvé, tak tam bylo stádo muflonů nebo daňků a ty se tam žály normálně. A dodneska já jsem to zatím nechal být, protože říkám, odskakovat tam, je to hrozně nebezpečné, protože vám uniká spoustu jiných věcí. Ale viděli jste to na mých stránkách, viděli jste, jak jsme tam bagrovali, viděli jsme, jak jsme to tam prověřovali, viděli jste, jak jsme tam lezli po té trati, kolem těch tunelů a tak dále, tak dále. Já se s ničím netajím. Všechno vám dávám polopaticky i s fotodokumentací. Tak si myslím, že by jsem měl být trošku doceněný jako hledač. Ale mně to je jedno, že si mě určitý lidi dobírají a určitý říkají, že vím hovno a že nic nikdy nevytáhnu a že jdu, jak to je a tak dále a tak dále. Přátelé, za to si nic nekoupíme, že? Buď chceme a prahneme po vědění a po těchto těch prostě věcech, anebo se na to můžeme rovnou vysrat a nehledat žádný poklady a chodit do baru a chodit za holkama. Doufám, že mluvím zcela jasně. Takže to je, Petře, kvůli těm zbraním. Zbyněk Drost, Valašsko, zdravíme na Valachy. Těšíme se, až se jednou vidíme a pořádně se zvalkujeme. Zvalaškujeme. Nebo jak se to tam u vás říká.
Výborný. Petr Chalupka říká zdraví a říká, že běžíme OK. Trošku chraptím, protože přece jenom po tom koronaviru namáhám ty svoje píce. Musím říct, že už mi chybí cigárko, tak požádám svého pobočníka, jestli by mi tady jednu podal. Pobočníku, on mě neslyší, taky já jenom si takhle odskočím. Zase se přitáhnu na kolečkových bruslích, teda pardon, na kolečkové židli. A jestli vám to nevadí, tak protože nikotin a kouř, přátelé, ničí koronavirus. Ten předtím utíká opravdu, ten, kdo byste viděli, to je úprk nad úprk. Tak, já si s dovolením zapálím, ono se mi pak líp přemýšlí a trochu si připadám jako chlap, jo? Takže berte to všechno sportovně a s rezervou. Ještě jich potřeba něco, do čeho bych to asi klepal, ale já se nějak poradím. Jo, výborný, takže já to udělám takhle. A ono to půjde. Tak, přátelé, vracím se zpět. Cigárko jsem si zapalil. Nemám, čím bych si svlažil hrdlo, protože v zápalu boje jsem nepočítal s tím, že se tak rozohním. Takže Petře Chalupka, zdravíme do Strakonic. Josef Černý, nic se nedělo. Teďka nevím, co se mělo jako dít nebo nemělo, takže jestli mi to, Josefe, trochu připodobníš, budu rád. Gita Heřmanová, ta mi hlídá moje zlaté cihly na konopišti. Gito, zdravím, pozdravuji i svou cácorinku, doufám, že je v pořádku zdravá. Jo, takže Pepa Sázní tady má dotaz, takže už se, Pepo, něco bude dít. Ahoj, Pepo, mám dotaz. Ví se, kdo z německého vedení dal rozkaz budování úložišť u Prahy? Je to úplně jednoduché. Z německého velení to byl K.H. Frank, který to dostal, ale přímý příkaz z Berlína. Hitler, Schellenberg, Bormann a hlavně hlavní iniciátor, který vlastně v podstatě to měl za úkol, tak kdo jiný než Kammler. Ale Kammler to měl v rámci úkolu tajných zbraní a výroby atomové bomby a těžké vody. A to ostatní, protože už nestihli dokončit tyhle ty věci. A o tom věděli Rusové, o tom věděli Američani, o tom věděli všechny zpravodajské služby. Když vám řeknu, že ve spisech je napsaný, že nad Pikovickým tunelem, kde byla zbrojní výroba v plném proudu, byla na jedné chatě instalovaná vysílačka, která byla napojená na Anglii. Další vysílačka byla napojená na Rusko. A jak jsem se k tomu třeba dostal? Autobusák z Hradiška, který už je blahé paměti, mi předal vlastně kroniku partyzánské skupiny, kde bylo přesně popsáno, co se mělo dít 4. a 5. května prostoru SS, výcvikového prostoru, přímo Hradiško. Tak víte, co se tam mělo, přátelé, dít? Byl plánovaný, a to bude v amerických archívech, bude to v ruských archívech a bude to prostě všude i v anglických archívech. Měl být provedený paradesantní výsadek z důvodu, aby bylo znemožněno použití atomové bomby, kterou Hitler nechal vyrábět ve Štěchovicích. Přátelé, přesně takto je to tam napsané a jsou tam depeše a všechny tyhle věci. To je důkaz jako prdel. Ale následně
mezi 6. a 9. květnem je tam napsáno: z důvodu překotných událostí pražského povstání bylo z obou stran upuštěno od těchto výsadků. Protože už je mačkali ze všech stran, takže už se čekalo prostě vlastně v podstatě nakonec, tak nemělo cenu tam naházet tisíce parašutistů, aby se tam ještě Rusové s Američanama nepoprali, že? Takže přátelé, to jsou všechno věci daný, ověřený a nejsou to žádný bla, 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 aby si tenkrát ty partizáni na Hradišku a na Přehradě a na tom, tam je popsaný i tom, jak sabotovali Němcům provoz. Ale sabotovalo to tím, že nevyhazovali přehradu do vzduchu nebo něco, ale ukrývali ložiska, mazací tmely, tuky, naftu a další věci, které byly, ono to ve své podstatě bylo úplný hovno. Jo, takže tu válečnou mašinérii to nějak neohrozilo, ale oni měli výkon. Přátelé, do dneska je to tam někde za přehradou na té straně Štěchovický zakopaný ve starý nějaký stole, v kterých je tam hafo, je tam moře. Takže já mám z čeho brát, já mám z čeho vařit. Takže rozkazy přišly z nejvyšších míst a K.H. Frank si nechal, a Bormann si nechali zavolat Kleina do Prahy, tam mu byl přečtený rozkaz a Klein měl za úkol to zrychlit, aby se tam dalo navést co nejvíc materiálu. Což Klein udělal. Pak měl ještě za úkol, až odejde AOK, to znamená skupina z Berlína, Army Oberkommando, který byl vyznamenaný za perfektně provedený Stollenbau, tak aby zaminoval na oko, aby zaminoval Štěchovickou přehradu, Štěchovický most a tak dále. A samozřejmě měl úkol. A ten úkol zněl: zachráníš si tím kejhák, protože ty ve finále, až to tadyhle to připraví všechno a zaminuješ, tak půjdeš tam na ty paparáše, který tam vzniknou, ten revoluční výbor ve Štěchovicích, a řekneš jim, že je ti líto toho, že jsi měl vyhodit přehradu do vzduchu a most, a že je ti to líto a že to prostě neuděláš, a předáš jim plány zaminování a předáš jim instrukce. Takže on to udělal a pak podle zpráv Červeného kříže odcházel přes kamín s Karašem, se Šlamachrem, Padochem do amerického zajetí. Tam je přímo napsaný zpráva, v kolik hodin, jak, a je tam napsaný dodatek. Bez zavazadel. Přátelé, bez zavazadel. Maximálně měli plynovou masku a ešus na polívku. Takže když šli bez zavazadel a viděli jste K.H. Frank, když odjížděl k Američanům a když ty důstojníci, jak byli napěchovaní, jak tam měli kožené kufry plný všeho možného. Ale tyto papaláši odjeli do amerického zajetí bez zavazadel. Kde pak to asi pánové nechali, že jo? Oni si to dobře pojistili. A K.H. Frank, chyba byla, že ho rychle ušmykli. Kdyby ho neušmykli a mačkali ho dál, tak by se dostali i k insigním Karlovy univerzity. Nemyslete si, prošel jsem veškerý anály, veškerý zprávy, všechny informace, jak o Německé univerzitě Karlovy, tak o České univerzitě Karlovy. A jediný, kdo kam si mohl schovat K.H. Frank insignie,
lebky parašutistů naložený v lihu a další artefakty jsou Štěchovice, přátelé, Štěchovice. A v ostatní jsou jenom planý dedukce, ničím nepodložení, nějaký vlaky na hlavním nádraží, nějaký vlak u Plzně a tak dále a tak dále. Mohl bych o tom hovořit do nekonečna. Vyhlasilo mi dýmka míru. Takže jestli ti to, Josefe Černý, jestli ti to stačí vysvětlení, kdo k tomu dal rozkaz, byly to nejvyšší špičky z Berlína přímo od Hitlera. Takže popojedeme dále. Pavel Zítek se ptá, Pepo, až to vytáhneš, na útutě přistanou miliardy, co po těch desetiletých pátrání nejdřív podnikneš. Takže Pavel, já už to mám naplánovaný úplně přesně. Pokud do té doby vynaleznou mimo teda koronaviru pilulku na mládnutí, tak si koupím hafo těch pilulek, pořádně se nadopuju a vytvořím speciální hledačskou odbornou skupinu, která bude zabezpečena nejmodernější technikou odborníky, tak jako když hledají třeba koráby se zlatem na moři, tak tam nemůžou jet plachetnici za 3 000, že jo? Musí mít za oceánskou loď a musí tam mít vysavače, musí tam mít jeřáby a ponorky, všelijaký různý měřící přístroje a tak dále. Tohle já bych chtěl udělat opravdu na profesionální bázi, protože mě se nakumulovalo tolik věcí a samozřejmě tím, že se vybavíme profesionálně od karavanů počínaje terénníma autama konče nejmodernější technikou celého světa i s odborným personálem a tak dále, že si všechno budeme schopni vyhodnocovat sami a nebudu muset za nic nikomu platit. Jenom prostě má dát je dál tomu, kdo prostě odvede svou práci dobře. Tak tohle budou ty finance, které do toho investujeme. Protože to je investice, která bude přetrvávat nás, ale i věky. A bude plodná, smyslu plodná. Samozřejmě budu myslet i na české děti v Klokánkách, v dětských domovech, protože myslím si, že stát se úplně zase tak nestará o to, aby dětičky, které prostě vyrůstají bez rodičů a nějakým způsobem musí přežívat v těchto zařízeních, díky i byrokratickým zákonům, které panují v tomhletom státě, takže si zasloužejí taky, aby měli něco, aby si taky trošku zobli, protože já to beru jako válečnou kořist v podstatě, že? Takže tohle to podniknu, to bude první, co udělám, protože naše skupina bude operovat po celém světě. Víte, že máme v Polsku jantarovou komnatu, víte, že v Berchtesgadenu máme tunel 40-metrový, který do dneska od války nikdo neotevřel, protože je zadělaný umělým kamenem, lexizinem a tak dále, a tak dále, a tak dále. Přátelé, je toho moc, je to na 20 životů ještě. Ale já doufám, že se mi podaří zaškolit dostatečný počet svých spolupracovníků, že jo, Bárta a Filipe, že a další samozřejmě, že převezmou to hledačské žezlo po mně. Ale to víte, jinak se o tom mluví, když máte úspěch a už to máte na kontě, než když to ještě nemáte, smrdíte korunu. Tak samozřejmě se o tom mluví trošku jinak. Ale bude to, a já jsem o tom přesvědčený, že to takhle bude a takhle to dopadne. Takže to je, Pavle, vyčerpávající pro tebe.
Měda z Vrankys, zdraví tě a taky. Takže Václav už má zvuk i obraz, no vidíš, Václavé, zase ti někdo seděl na drátě. Ale nebyl to Špaček, že jo? To byl asi Primula. Tak, Jiří Hupík se ptá, Pepo, když existovalo, existuje kabelové elektrické vedení z Přehrady, kam vede, dá se najít? Existuje telefonické kabelové vedení, který má přes 20 pramenů. Jsou to ještě ty starý vodiče, který byly zabalený vlastně v tom papíru, že jo, a byly hliníkový a tak dále. Ale pozor, je to zhruba 20 telefonů, přátelé, 20 telefonních linek a vedou z Přehrady na Hradiško. Víme, kde je ten kabel. Dovedete si představit, že někde na naší straně směrem k Přehradě vede přes 20 telefonních linek, které vyšly na velitelství, na poště, na Hradišku. Náhodně byly objeveny při výkopu podesty u strojovny, u cihelny pana Skrpka, který dělal podezdívku, když se tam nastěhoval a dělal vlastně ten výkop, tak na něj narazil. Pak se stavěla silnice, to je ta zatáčka kolem cihelny dolů na Ovčičky. A když se ta silnice dělala, tak se tam, tak to vedení vedlo po tou silnicí dál směrem k Přehradě. Takže přátelé, stačilo by ho jenom odkopat, vzít ten přístroj a dojít po tom vedení až tam, kam vlastně vede. Vidíte, v podstatě jednoduchá záležitost. No jo, ne, my nevíme, jestli někde není překopaný někde, jo, takže na to může dovést 20 metrů a budeme znova kopat a tak, nevíme. Takže i to je možné udělat. Dodneska jsem to neudělal. Takže ano, existuje. A existovalo i elektrické vedení. Existovalo přímo nad Přehradu, ale spíš jako pod Přehradu, ale na ostroh u takový rokle. A byla tam postavená trafostanice a do té trafostanice šel kabel a z té trafostanice šel kabel do podzemí. A 45. bylo první, co Němci likvidovali, byli pozorovaní z elektrárny od pana Bayera a pana Pšeničky, který tam dělali denní strážní, a pozorovali, jak ty Němci prostě se lopotili a tu trafostanici likvidovali. Klejn má zakreslenou na své mapě speciální bez elektrického vedení. To nikam nevede potom. Jinak Němci tam měli v té době vedení od Hradiška dřevěnýma sloupama. Pak začali betonovat podesty a začali stavět sloupy větší. Já jsem našel všechny ty sloupy uřezaný a měl jsem k tomu důvod, proč je hledat, že? Samozřejmě. Takže ano, víme, kam vede, víme, kde bylo a víme, že existovalo. Dodneska ono existuje, ale Němci to tam zlikvidovali. On tam kousek od toho vrtal bývalý policajt Beck a Dvorský. Jestli jste zaznamenali tuto hledačskou skupinu, to byl policajt a jeden psychotronik. Bylo s nima dokonce natačen i pořad na televizi, v televizi Prima nebo jedna, já nevím už teďka, jak to bylo. Už jsou oba dva taky po smrti. Přátelé, už umřelo 19 lidí z éry hledání štěchovického pokladu od roku 90 až do současné chvíle. Takže budeme pokračovat dál. Doufám, říkám, všechno dokážu, to, o čem hovořím, dokážu aplikovat v terénu, ukázat, vysvětlit a tak dále. Takže nejenom, že o tom tady mluvím, já to přímo můžu dokázat, všechny tyhle věci. Tak,
Jedeme dál. Petrkařka, ahoj Justusi. Čeče, nejhorší je vědět, kde je druhá štola v Dušně. Muniční sklad u anglického domu, který Rusové zahrnuli, protože se báli tam lézt a tak dále. Nemoci to otevřít. Je třeba se pořádně nasrat a otevřít je, jak amíci v 46. Josef Vyžeň už je. Josef Výheň už je připravena. No, výborný, doufám, že bude připravený už i auto. Že už konečně budu se moct vydat do terénu s tebou, abys mi to ukázal všechno. Ale Výheň tu nech, ať nevyhasne. Ta se nám bude ještě hodit. Výborný, takže tě pozdravuju. Tak jsem rád, že jsi živý a zdravý a snad to nějak dopadne, že jo? Pokud už ho nerozkradli. Pojedeme dále, přátelé. Takže je to dobrý, obraz a zvuk je furt vidět. Zdeněk Vop se ptá, teda to trošku odbočíme, jak to vidím z tou stolu u Bukovky, máš nějaké info, zdali je tam úložiště, já tam když se našel kán, ale do souvislosti jsem si to dal až po dopisování s tebou, děkuji. Jako těžko říct, protože tam je potřeba odstranit ten zával. A to je na pár dní, to není jenom na pár hodin nebo na pár to. Takže o tom si budeme muset ještě nějak pohovořit, co se s tím dá vlastně dělat. Jestli se nezlobíš a stačí ti takto jenom letmo se toho dotknou. Zdeněk pojtá se, tak Jantarová komnata je v Polsku i vlak plný zlata. Zdenku, prosím tě, odpust, vůbec mě odstraň od té skupiny, která hledá zlatý potlak, zlatý vlak v Polsku a která tu Jantarovou komnatu situuje někam tam ty místa. Já mám své informace, ověřené informace, několikrát a několika měření přímo v místě, sehnání dalších informací, ale dodneska bohužel i díky tomu koronaviru jsme letos nemohli tu práci tam dodělat. Ale věř tomu, že to doděláme, protože pokud máš někoho, kdo měl v ruce důkaz, že měl co dočinit s Jantarovou komnatou. A to byl ten obrázek, který já mám na svém profilu. A dostaneš do ruky plánek. A na tom místě to je přesně tak, jak je popisováno. A je to vlastně Německo, protože to je vzdálený od Königsbergu 250 kilometrů. Zhruba. To je směr Pila dolů a bylo to jedna, byly jenom dvě ústupové cesty z Königsbergu na Berlín. Jedna byla po pobřeží Baltu a jedna byla právě tuhleta přes ty bažiny a přes ty národní parky dneska. O tom budeme hovořit jindy, ale já to neopouštím, protože mám v ruce věci, které prostě se nedají jen tak opustit. To není jedna paní povídala, bla, bla, bla. To je prostě fakt. To je prostě fakt. A nespojujte mě s tímhle tím vlakem a s těma kecama okolo a s mucholapkou s kvacem. To je věc dalších badatelů a spisovatelů, ať se na tom vyřádějí. Ale já to nepotřebuju. Tak. Petr Gaska píše, že má korunu. Já myslel, že máš korunu a že ji hledáš pod Lucernou. A tak to je jiná. Kde jsi to chyt, člověče? Václav, tak se koukej teda odkoronovat. Já ji měl taky a podívej se, jsem živej, zdravý
a už bych rád taky něco dělal. Václav Kozlík, pátrej dál, třeba se to podaří někdy, není pozdě, fandím. Václave, já si myslím, že pátrání už dávno skončilo a hlavně co se týče štěchovin, co se týče konopiště a co se týče pár jiných aktivit. Ale samozřejmě pátrá se pořád a bude se pátrat a bude se ověřovat a budou se hledat svědkové a bude se pátrat v krajině a tak dále. A samozřejmě přesně tak, jak říkáš, nikdy není pozdě. A jsem rád, že nám fandíš. Nejsem to já jenom, ale je to celá naše skupina, celá naše parta. Takže přátelé, já si myslím a jsem o tom přesvědčen, že hodina a půl, protože mi nenabíhají další dotazy. Nehybe se to. Poslední byl tady Václava Kozlíka. Tak mám takový pocit, že se vás unavil už dost. A jsem rád, že jste mi věnovali pozornost. Rád bych samozřejmě zodpověděl dalších milion dotazů, ale hodina a půl živě si myslím, že to bohatě stačí. Rád bych zpestřil to živé vysílání trochu, aby to bylo trošku jakoby profesionální. Ale já osobně sám nevím, jak to udělat, takže si musím na to někoho najmout, připravit to. A před každým vysíláním, a budu vysílat teďka vždycky pondělí, takto pondělí ve 20 hodin. Z důvodu toho, že dávám prostor badatelům, nechci se jim plést do řemesla a aby to nevypadalo, že jsem nasraný a že prostě do toho šiju nějakým způsobem. Ne, vůbec ne. Jardo, vysílejte a schánějte a streamujte, protože vždycky je dobrý, když se člověk dozvídá věci od více lidí a z více stran. Takže jasný, Josef Černý píše, Pepo, ne, dej si pauzu a pokračuje. Já bych pokračoval, teda samozřejmě, co se týče pokladu, tak pauza už byla, teďka jsem si odpočinul zrovna. A já doufám, že se budu moct i něčím pohybovat už konečně v tom terénu, takže budu pokračovat a rozjedu to jako naplno. Příprava už je učiněna, takže čekám v podstatě už na vhodný okamžik a jenom na dohodě, jak se dohodnu. Takže, přátelé, o nic nepřijdete, nebojte se. Když mi zůstanete věrní, tak se dozvíte a uvidíte věci, který byste asi normálně neviděli. Petr Jánský. Proč odlehčení? V Turecku lékař koupil od překupníka Aladinovu lampu asi za 2 miliony korun. Viděl jsem dneska. Vypadala famózně. A dokonce ten jeden mluvil toho Aladina, že? Takže doma zjistil, že nefunguje už. To řeší místní policie a pachatele už chytli. Takže Aladinova lampa někde stále leží. No, vidíš, že mám velice dobrý přehled, Petře Jánský. Jo, že vím i o Aladinově lampě. Takže opravdu kuriozní záležitost, jako když někdo chtěl prodat Karlštejn. A skoro se mu to povedlo, že jo. Takže tomuhle se povedlo za 2 miliony prodat Aladinovu lampu. No, lidi jsou dneska neskuteční. No, ale proti gustu žádný disputa. Když na to mají, tak ať si ji koupě, že jo. Já bych řekl, že ten, kdo ji prodal a kdo jim nakecal to, že to je originál, tak ten by zasloužil medaili za to, že dokázal takhle prostě toho člověka zmátořit, jak se říká. Jo? Takže přátelé,
Už to nějak nenabíhá dlouho. Tohle to je od Petra Janského poslední dotaz, nebo to je dotaz kotaz. A já teda pravděpodobně teda to, jak se říká, utnu, i když se s váma dobře povídá, i když vás nevidím, ale cítím vás tam. A přeju vám všem pěkný zbytek večera. Hlavně nekupujte Aladinovu lampu. Nekupujte si falešní respirátory a roušky, který Česká inspekce zabavila někde ve skladech na tržnici Sapa nebo kde, kdo ví kde. A poslouchejte naší komisi ohledně koronaviru, protože pan Primula řekl, že promoří celý národ, národ promořil, máme to všichni, můžeme to rozdávat, co toho máme. Takže v podstatě, víte co, pokud budou český občan stále masírován, tak jak je masírován, tak se z toho všichni zvencnou. Jo? Opravdu se z toho všichni zblázně. Já to pozoruju v krámech, při nákupu, všude, jak ty lidi už se chovají úplně jinak, než se chovali předtím. Oni jsou opatrní, nedůvěřiví. Div vás zakašlete a div vás nezastřelí a nehodí z mostu do vody. Tady do Berounky. Takže vidíte, že i policie se chová agresivně k člověku, který vlastně hájí něco a nemá roušku a nasadí a tohle a my tě zbušíme, no. Kde to jsme, že jo? Tak je vidět, že i ta policie je ve stresu. A to nemluvím vůbec o zdravotních sestrách a o doktorech. Ty musí být ještě ve větším stresu. Takže, vládo, konečně začni něco dělat. Dneska tamhle si zadupali sportovci, tak jim vyhovíte, ale kde jsou herci, kde jsou divadla, kde jsou filmy, kde jsou prostě tyhle ty všechny další a další. A to nemluvím o těch soukromníkách a o vůbec celém tom sektoru. Dokud máte peníze, tak i když se zpožděním, tak rozdáváte. Ale horší je, až ty peníze nebudou. A nebudete mít z čeho dávat. Tak to budete rozvolňovat velice rychle. Věřte tomu. Protože podívejte se, jaký je schodek. Neskutečný, neskutečný. Já myslím, že paní ministr nyní financí je z toho šedivá, musí každý druhý den se chodit přebarovat taky k soukromníkovi, který ještě možná není zavřený, protože jinak by byla šedivá, jako jsem já. Takže s tímto ji pozdravuju, paní ministryně financí. Jednou bude rozhodovat i o mém podílu na zlatě, protože já se budu soudit mezi státem a mnou o svůj podíl 50%. Takže to půjde přes ministerstvo financí. Bezpečně. Takže Petr Janský, díky. Michal Hole mi píše, že bude líp. No samozřejmě, Michale. Já tomu věřím pevně. Zdeněk Foťásek taky děkuje. Zdeněk Volf, díky za vyčerpávající odpověď. Zajímavé povídání a přeji dobrou noc tobě i všem sledujícím. Přátelé, říkám, představoval jsem si, že dneska tam naběhne daleko po tom stremu, který byl odpoledne, takže tam naběhne víc dotazů, ale jsem rád i těm dotazům, který tam naběhly. A o každém dotazu a o každý věci bych mohl sáhodlouze a dlouze a dlouze vyprávět. Takže chtěl jsem vám trošku zpříjemnit pondělní večer. Doufám, že se mi to poradilo, že jste se dozvěděli pár věcí a budu se snažit příštím vysílání vám předkládat důkazy. To znamená, že budu dávat fota
budu dávat autentický prostě dokumenty, budu dávat místní letecké snímky, kde vám vysvětlím polopaticky, kde byl Gísův kámen, kde se našly pytlíky s umělou břidlicí v práškovém stvrdlém stavu, kde se nalezl umělý pískovec s jantarem na severní straně Medníku a tak dále a tak dále a tak dále. Vysvětlím vám systém Kleinovy mapy z roku 1943 a zaměřování, protože tak speciální mapu v tomto měřítku s každou zaječí pěšinkou jsem v životě nedržel v ruce. A to jsem měl celý svazky genštábu vojenských map, které nebyly tak dokonalý, jako měl Klein v roce 1943 vydanou mapu. Jo, takže Michal Holeby mi se ptá, jestli se dá ještě teda pořídit ten víkend se mnou. Ano, pokud se domluvíme a budu vědět přesný počet lidí, mám připravené dvě trasy s odborným výkladem a ze vším všudy, tak není problém. Samozřejmě záleží na počasí, záleží na tom termínu. Může to být kdykoliv, ve všední den, může to být o víkendech, ale říkám, bylo by dobré, kdyby bylo tak zhruba nejmenší počet, kdyby bylo od 10 lidí, aspoň 10 lidí. Jo, protože je to na celý den a v podstatě dneska, jak to vypadá, hospody jsou zavřený, takže jídlo z pekáčky sebou. Za ten den je člověk tak unavený a utáhnej, že toho má opravdu dost. Takže není problém se ozvat, dohodneme termín a dohodneme počet lidí a musí to být závazný. Jo? Takže to je asi všechno. Ano, jako byl jsem to já, nabízel jsem, protože jsem je dělal každý rok. Letos to nějak trošku s tím koronavirusem nevyšlo, ale pokud zájem trvá a je, rád se přizpůsobím. Pepa Horváth poslouchá a ani nedutá. Pepo, klidně dutej, protože já už pomalu ještě končím. Protože už jsem tak ochraptěl, že se musím dát jedno pivko, abych spláchnul ten spam koronavirusový. Pavel Zítě píše, rád jsem tě slyšel a věřím, že nejsem sám. Přeji hlavně zdraví a taky štěstí v hledání. Já děkuji moc, protože my hledači to štěstí aspoň částečně mít musíme. A ta druhá část je neustálá dřina, dřina, dřina. Ale když se nad tím tak zamyslíte, že dneska už jsem tak daleko po těch 33 letech, že je to psina, psina, psina. Takže přátelé, trochu s humorem nakonec. Já se s váma loučím. Vidíte, že jsem se vylečil jsem koleno, zánět kolena. Přátelé, super, už můžu běhat zase. Ale protože mě navštívil ještě ten kurva virus. A ono to trošku jako, že se zadecháváte do kopečka. Tak samozřejmě už trénuju, jezdím na kole, běhám, trénuju. A v brzké době se vypravím do terénu ve Štěchovicích zase opět. Ještě jen tak se tam projít, natankovat takovýto fluidum Kleinovo. A rád už bych něco otevřel, přátelé, aby jsem vytřel tím pochlebačům zrak. Prdel, ať se vytřou sami, ale ten zrak jim vytřu.
Tomu věřte. A budeme pokračovat. Život nekončí. Život začíná, přátelé. Takže dobrou noc. A Martine Janco, ano, dám si pivko na tu dobrou noc. Ukončím živé vysílání a těším se na shledanou při dalším vysílání pondělí po 20. hodině, kde se pokusím vám připravit spoustu věcí, které vám budu předkládat a budu o tom hovořit. Takže možná už to bude daleko víc profesionálnější, než to bylo dnes. Mějte se hezky, přeju všem dobrou noc.